Ať si model nebo čaroděj, jestli se potíš nebude. Tak vítej na mém kanále. Zdravím vás všechny, dneska mám tady hosta a tím je Tomáš. Čau. Tomáš je ředitel Lexikonu, který nás čeká za 14 dní. Jo, nestrašně s tím, ale ano, za 14 dní. Už brzy. Takže máme tady nádhernou taštičku jako záběru, kdybyste se ptali. Je to merch, který dostanou všichni návštěvníci, kteří mají zakoupenou vstupenku Srpec, Galeon, Galeon Plus. A ty, co mají svrček? Jo, ti, co mají svrček, dostanou vstupenku na krk s tajským fashionym lanyardem a dostanou program, respektive denní věštec, materiály od našich partnerů. Denní věštce se teda nachází nějaký informace o festivalu? Přesně tak. Jsou tam nějaké pravidla soutěže, které probíhají v rámci Lexikonu. Jsou tam články, které vás pobaví a dokonce tento rok je tam nějaká tajenka na luštění a je tam Hagridův horoskop. O, tak to se těším na Hagridův horoskop. To bude super. Jak jsi říkal, budou tam nějaký soutěže? Kostýmová soutěž, kterou nazýváme nejkrásnější úsměv v týdenníku čaroděk. Podle Logarta, to je kostýmová soutěž. Můžu možná prozradit, co je hlavní cenou pro hlavního vítěze. Protože to jsme ještě jako na webu neoznámili. Myslíš, ale... jako, že by stihli teďkom za 14 ještě vytvořit cosplay? Jako, máte na to čas, protože hlavní cenou v kostýmové soutěži pro toho nejhlavnější prostě výhru je PlayStation 5 z Hogwarts Legacy. Ale nemusíte dělat žádný kostýmy, když tak si to tam vezmu já a takže jo, rozhodli jsme se pro tuhle cenu, minulý rok byl koště z Noble Collection a tento rok jsme se rozhodli pro tohle, protože je k tomu potrovská hra, což se jako hodí. Jestli chcete vidět, který kostým vyhrál minulý rok, tak se objeví tady. Je to šachová figurka právě z kouzelnických šachů. A to byl nádherný kostým, byl skvělej. Já přemýšlím, že si udělám nějaký cosplay, když je tam ten PlayStation. Ne, já to nehraju, protože znáte moje hraní, jo? Jak to vypadá? Dobrý, no, tak já jsem Harry Potter, který neumí ani reparo. Je to skvělý. Víme, easy. Jak se ti hrajou hry. Tak, jak už si to tam nakousnul, to znamená, že tam bude ještě nějaká modlovská zóna, kde tam budou teda konzole. Přesně tak, PlayStation 1 až 5, na které si můžete zahrát i právě ty klasické hry, ty staré, ty potrovské, prostě ta jednička a ty, které máme v srdcích. Takže sbírání fazolek. Přesně tak, my třicátníci plus to mají v srdcích tyhle hry, ale samozřejmě můžete zahrát i mladší. Třeba tam i máme ten fanfarpál, a to mistrství světa ve Fanfarpálu, to si taky můžete zahrát. Pokud se nám podaří, tak tam budou i ty pohybové s Xboxem. Takže snažíme se tam co nejvíc toho jako narvat do té modlovské zóny. A ke cosplayi ještě máme i dětskou kostýmovou soutěž, která je nazvaná Dětská promenáda, kde vlastně se účastní malé děti a ty se tam přijdou ukázat v kostýmech a za to, že se nebojí i na pódium, tak dostanou jako malou odměnu. Všichni to se zúčastní. Všichni, tak vidíte. Pokud se někdo z těch mladších bude chtít přihlásit do té velké, tak může? Nevím, jestli může nebo nemůže, protože přesná pravidla na webu my oznámíme, dáme, vypublikujeme co nejdřív. Dobře. Já už jsem tady teda zmiňovala workshopy, ne kecám, workshopy ještě ne, nezmiňovala. Takže k těm se dostaneme. Takže modlovská zóna, to máme za sebou a ještě něco, jo, soutěže, to znamená, že teď workshopy. Budou zase workshopy nahoře v místnostech, jako byly minulý rok? Ano, workshopy budou nahoře v té vedlejší budově, protože máme dvě budovy, které jsou spojené a budou tam workshopy, budou tam 4 workshopy, jeden bude probíhat celý den a to je výroba hůlek, protože to je časově náročnější, tak bude vlastně v jednom sále bude po celý den se vyrábět hůlky, v druhém sále se budou střídat 2 workshopy a to je výroba přívěsku na klíče a výroba tuškobrku. Tuškobrku jsme to myslím nazvali. A pak je čtvrtý workshop, který bude probíhat taky celý den. A to bude, že budete se moct přidat na stranu pána zla a dostanete tetovačku na zápěstí. Jelikož máme tak jako trošku téma Dark Arts, jako temnou stranu, tak jsme se rozhodli pro tohle. Krása. Když už si teda zase nakousnou krásný jako oslí můstky, jako to máme vždycky. Takže Dark Arts, to znamená, že bychom se mohli přesunout k hostům. Když jsi řekl Dark Arts, tak tam máme jednoho z miozeláka. Máme a je to Goyle. Goyle s jménem
Josh Hartman. Ano, já jsem dělal, že Goyle, jak se jmenuje Goyle, jakože je ta postava. Jo, ale... Gregory Goyle. A, Gregory Goyle, děkuju. Takže ten tam bude za Zmiozeláky. Ten se vám líbil, očividně, podle reakcí. No samozřejmě, tak jako vyrost do krásy. Z toho, jak byl ve filmu, tak se z něj stal jako docela hezký chlap. Asi jo. Takže ten tam bude probíhat bez s ním samozřejmě beseda, bude s ním focení, budou s ním autogramy jako podpisy, fotku i podpisy si můžete stále ještě koupit, to se platí zvlášť, není to v rámci vstupného. A druhým hostem je Padma Patilová, což je Afšan Azad. Přesně tak. A schválně, jestli víte, jakou zastupuje kolej. No, to bude docela jako zajímavé. Napište to dolů do komentářů a já vám to možná prozradím na konci videa. To by bylo fajn. Tak tam bude taky. Tu si můžete pamatovat hlavně ze 4. dílu. Určitě. Z Plesu. To byli herci. Zahraniční herci. Zahraniční. Teď se přesuneme na české herce, respektive na české naše hosty, které zveme. V rámci bloku v českém znění bude naším hostem samozřejmě pan Procházka, který deboval Severu se Snape'a. Ano. Všichni milovnice plesají Snape'a, takže ten tam bude. A pak tam budou ještě, máme v plánu dva hosty, takže dohromady budou tři dabéři. Druhým hostem, kterého jsme stále neodhalili, ale já vám ho tady řeknu. Já ho nevím. Bude pan Táborský. A hádej, koho daboval pan Táborský? Voldemorta! Přesně tak. Jelikož máme temnou stranu, tak jsme pozvali i samotného, vy víte koho. Pán Zlá, tak to je super. Tak teď si vezmi, že půjdeš na workshop, hodíš si tam prostě to znamení zla a pak půjdeš za Táborským. Přesně tak. A pak je tam ještě třetí host, kterého neoznámíme a bude překvapením na místě. Pěkné, ale když si teď Koneko řekl, že máme to Dark Arts, tak uvidíme, kdo to bude. Bude tam patřit v té temné straně. Kdo ví? A Snape patří k špatné straně? Aha. Těžko říct. Tak, další věc, 100% se tam objeví určitě nějaký obchůdek, že jo, kde si lidi budou moct nakoupit všechny možné věci. Přesně tak, budeme zase tam mít náš potršok, takže dovezeme v podstatě skoro celý sklad, takže si tam budete moct vybrat cokoliv, co máme mít v nabídce. Všechno možný, jsou tam cukrovinky, jsou tam hůlky, oblečení, nějaký věcičky, sběratelské věci, je tam Novo Collection, plišáci. Bižuterie. A naprosto vše. Je tam to hodně a zabírá to nejvíce času připravit ten shop tam, takže... Ale je mi jasný, že hned jak tam přijdete, tak jako první věc půjdete do shopu, protože... Než to všichni rozeberou. Je to pravda, protože máme tam i vlastně sladkosti ze studií v Londýně a to je velmi omezené množství, takže to jde jako první na dračku. To je mi jasný, naprosto. A když jsme byli ještě u těch soutěží, tak to nebyly všechny, které máme na festivalu. Jo, ještě máme Bleskobrk vlastně. No, takže máme, ano, to je literární soutěž, Bleskobrk, kdy budete skládat básničku na určité téma. A ten, kdo vyhraje, tak v rámci Čarovečera, což je zakončení toho festivalu večer, tak se jako vybere jeden nejlepší a ten dostane nějakou cenu. Krása. Když už tady máme teda zakončení festivalu, tak i tenhle rok tam bude mít nějaké představení. Přesně tak. Vždycky festival končíme nějakým divadelním představením. Je to nějaké téma, většinou vždycky. To tak bylo, že to děláme, že převádíme český film do potrovského prostředí, nebo do kouzeňského prostředí. A tento rok je to s názvem Temní baroni. Dobře, tak už to asi napovídá. Napovídá, co by to asi tak mohlo být. Co by to mohlo být? To taky můžete napsat do komentářů. Krom toho tam máme i vedlejší sál s přednáškama, které jsou zaměřené na kouzelnický svět. A je to na různé témata, ať je to bylinkářství, ať je to fanfarpál, ať je to nový připravený seriál, který bude, ať je to... O Evancových, o Salazaru z Mielzolovi tam máme. Máme tam jak psát fanfikci, přednášku, respektive takový jako polo-workshop. Takže je tam toho hodně, takže doporučuji si sebou vzít obrátit času, protože rozhodně nestínete všechno, co byste asi chtěli. Ale to je náš záměr, aby tam člověk nenudil a měl pořád co dělat. Takže na začátku, až tam lezete, tak je nejlepší si vzít program
a vyškrtat si to, co potřebujete a lítat tam všude možně, abyste stihli toho co nejvíc. Krom toho ještě vedle vedlejšího sálu je diskoherna, budete si mohli zahrát deskové hry z Harryho Pottera, poprostřední z Harryho Pottera. Pokud se ještě ptáte, jestli je tam nějaký občerstvení, tak ano. Přesně tak, tento rok jsme zase připravili tematické občerstvení, tento rok jsme ho připravili víc. Mrzimoráci to všechno minulý rok sežrali. Ano, ano, já jsem taky mrzimor a ano, tento rok bude další tematické, budou tam cupcakey, různé jako kolejní ochucené, budou tam, pokud to všechno vyjde samozřejmě, zlatonky tam budou na jezení a další překvapení tam bude. A samozřejmě v shopu budeme mít sladkosti i máslové ležáky. Minulý rok jsem si chtěla koupit nějakou sladkost, samozřejmě ne. Už jsem nic nenašla, takže mrzimoráci, styďte se. Ne, to je v pořádku, jeste. Kdyby to pak zbylo a pak co já pak tady s tím. No tak, co asi. No právě, vidíte, minulý rok. Ale určitě ne. Jestli se ptáte na vstupenky, jestli ještě jsou, tak bohužel. Je, může se stát, že třeba někteří lidé už nemůžou na festival, protože třeba rodinné důvody nebo prostě někam odjedou, tak ty vstupenky vrátí přes jako ten portál, takže se tam třeba objeví. Takže pokud jako chcete ještě na festival, tak buď sledujte náš Facebook, kde zmiňujeme, pokud ještě nějaké vstupenky jsou, anebo přímo pak na tom portálu SMS Ticket to sledovat, protože když oni ho vrátí, tak ten lístek se tam automaticky vrátí. Takže to zkuste když tak sledovat. Super. Další věc. Chtěla jsem vás upozornit, že i na Facebooku jsem se všimla, že se tam objevuje spousty podvodníků, který právě prodávají vstupenky. Není to pravda. Bacha na to. Jsou schopní vám poslat prostě nějaký sken, nevím čeho, a pak se může stát, že dorazíte na akci a nepustí vás dovnitř. I když jste třeba za vstupenku dali dvakrát tolik. Je to tak. Radši si to ověřte víckrát, než budete kupovat přes prostředníka. Takže dávejte si na to pozor. Jo, přesně tak, protože lidi jsou mudlové, přesně tak. Toho nejhoršího druhu. Jo, tak bych to nazvala, skvěle. Tak jo, já se budu moc těšit 2. září. Tak. A doufám, že to bude skvělé. Jako vždycky. Já taky doufám. A těším se na vás. A nejenom já, samozřejmě náš celý tým se na vás těší. Protože rok přípravy je za náma skoro. Už to jako finišujeme. A je to jízda. Zas to uteklo. Šíleně moc. Já si vždycky říkám, jo, dobrý, to je až za rok. A najednou máme to tady. Zase. To si říkám taky já, každý rok. Vždycky po festivalu si říkám, klid, aspoň chvilku. No a v rámci v podstatě vždycky, když skončí festival, tak už podepisujeme smlouvu na nový rok, takže ono to... A jsme zase o rok starší. Ano, přesně tak, nikdo nemládne. Přijďte, klidně za mnou přijďte, pokecat, dát fotku, podpis, cokoliv. Jsem za vás ráda, budu nadšená, pokecáme, těším se. Uvidíme se na Lexikonu. Tak jo, za 14 dní. Ahoj, mějte se krásně. A jestli tam žádný lajky nebudou, tak nebude lexiko. A je to. Tak, a teď je to na vás. Jo. Na vás všech.